Zdar, mám tedy video z Battle Areny v Ostravě, kde se mi do rukou dostal štít a v kombinaci s mojím APčkem v HPA konverzi jsem byl k nezastavení. 2, 1, hra. Máš? No, pojď! Bank, máš? Sorry. Máš? Vůle. No pojď! No pojď! Mám? Vrtula? Se s tebou, bro. Teď mi dej. Zelená! Jo, mám. Vrtula. Čau. Jak to vypadá? Všichni se až tam vzadu úplně. Dělo. Další pojízdou,
Dostal jeden? Nestřelí ti to, nestřelí ti to. Nestřelíš. Bro, pojď. Mám?